Takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího a tentokrát jdeme za Vejnu jako ADCčkou, jsme s Verčou na botu za supporta. Tak, jsem skoro tam vůbec co chtěl říct. Každopádně hrajeme s divákama a na botu hrajeme trošku proti takový, jak bych to tak nazval, troll dvojici, ale vzhledem k tomu, že oba dva mají exhaust a já hraju Vejnu, tak mají ještě možná nějakou šanci to na tom botu dát, takže jim ještě dávám. Jako říkal jsem si, tyjo, budu to točit proti trollbotu, budu, a říkám si, dva exhausty, proti Vejně, hodně nebyla záležitost. Takže možná jenom díky tomu, že by to mohlo být i záživný, takže jestli to je záživný, tak to teďka máte na YouTube a už na to teda koukáte, samozřejmě, jestli to záživný nebylo, tak to tam samozřejmě neuvidíte. Tak, takže pak kdo je teda ADCčko, trash, OK. To se jako dalo očekávat, že teďka si nepojede AD, ale já už bych se volku nedivil absolutně vůbec ničemu, takže proto je se lepší podívat. Co teda ty? Kdybych si předtím hnedka maxnul tu dvojitý věžku, tak se mohli naklepnout úplně jiný bomby. To je ale bohužel jedno. Protože mi to zase u toho úplně moc nepřemýšlelo. Je. Na farmu nikdo nekoukejte, já se asi tady budu moc soustředit na nějaký zabíjení, nebo a nevím. Verčata mi to tady taky všechno vezme, no a teď už jsem teda. Kdybychom tam jenom hodili kotoula. A nevím, jestli má cenu vůbec farmy, co? No. Na něco to svádět musíme, určitě vůbec nechci lázitovat, takže to, že nelázitujeme, tak to je úplně v pohodě. Fakt, určitě. Věřte tomu. No, teďka už se budeme soustředit a teďka už to snad bude úplně v pohodě, aspoň teda doufám. Ještě se musím podívat, co oni mají v džungli, aby nás to tady potom kamilku fuj. Tu tady úplně nechci teda. Vzhledem ke zkušenostem asi před 4 videama, nebo kdy to bylo. Kdy jsem na ní byl úplně kompletně vytočenej. Jo, pěkný překlik, ano. Velice povedené. No, tak. Schopíme se, asi bychom možná neměli pushovat a když mu jako taky nebudou pushovat, takže já když jim to nepušnu pod věž, tak jako se tady stejně nepohneme. Tak zkusíme trošku aspoň zablokovat třeba miniony, jen třeba na půl sekundy. Stejně jako nemáme co dělat. No. Aspoň jsme se zabavili, než se to puštulo, když už de facto v uvozovkách nic jinýho. Ježiš, zase ten exhaust. Ne, mě utekl zrovna velký, no to je skandál. No tak zatím teda nemají jeden exhaust. Takže už jako z poloviny máme vyhráno. Úplně vyhráno bude, až mi dají oba dva. Když to přežijem a pak to bude v pohodě. Aspoň teda doufám. Nic jiného totiž ani doufat nemůžu, takže ono je to jako docela jednoduchý dneska. Tak měli bychom to napušovat tak plus minus asi do té půlky. Myslím, že by mělo být docela realistický. A to bude ještě hodně za půlku. No, kurňa. Tak to je hodně za půlku. No, tak to přišli ty kavodosci, myslím. Tak to je fajn. Myslím, že tolik ani já jsem nečekal, že vezmem tolik, ani oni asi nečekali, že vezmem tolik. Takže pane, stačí teda ještě, aby jsme poslali jednou do báze a máme teda věž. Doufám, že dřív teda nepadne na topu. Když tam tak vidím, jak to bylo zapušený, ale to byla asi jenom chvilková záležitost, takže to se asi vůbec nic neděje. A v tom případě bychom znova mohli poslat asi pod věž. Já stejně potřebuji 1300 na BFko, než jako někam úplně budu chtít. Já si myslím, že tady za chvilku bude ta kamilka, jestli už jako viděla tu věž, tak si myslím, že úplně nebude chtít, aby oni přišli o tu první věž. Přece jenom, jestli nás na to botu zabijou, tak je docela velká pravděpodobnost, že jsem viděl ten nejvyšší kabel, když jsem sám hrál na to pušování, že nám ji vezmou oni, no ale. Nech si, no už je tady. Pojď, otáčíme, ne?
Já mám ještě heal. Dobrá. Ježiš Maria. To jsem měl vyflešnout, tohle bylo špatný. Kdybych to vyflešnul, tak jsme to úplně v pohodě ještě dali. Stačilo jenom vyflešnout jeden jediný stůn. No, máme aspoň věž. Kde s tím jako neudělají. Si to si jako chlapci budou snažit, tak co? A tady z tohohle už prostě se nevykroutěj. Upřímně jsem si tam na tom botu teda myslel, že ta kamilka se proletí až na zeď. To teda bohužel úplně neklaplo. Ale se snad povede potom příště. No, tady o tak si asi stáhneme. Ale i když, kolik by nám chybělo na celý statik? Nám nechybí moc, že bychom to jako úplně tak jako až to. Já možná budu takový turba, že tady ještě počkám. Našetříme ještě pár goldíků a možná bych si vzal i celý statik. Asi to není úplně to, co by se asi mělo dělat, jo, ale... Když už, tak už no. Spíš se bojím, že tady bude ta kamilka, to mě jako docela děsí. Ale jelikož máme level 6, tak by to mohlo být docela v cajku. Ale to by, jo, v pohodě, chtěl jsem říct, že to by nám semka nesměla i cendra, ta nám semka ale nejde. Otaž začne to pušovat chlapí, ne? Na co já tady asi čekám celou dobu. No, ono se jim asi moc nechce. A koukneme se na mid, tam bude Syndra pod věží. Syndra na pekáč, to je fajn. Ještě k tomu nemá flash, to je ještě lepší. No tak chybí mi už jenom stopa, jo, jestli si to dobře pamatuju. Kdybych po začátku lázitoval normálně jako člověk a ne jako opice. Kurňa. No. Tohle taky nebylo úplně fajn. Absolutně nechápu, proč nechci plásnout ten blbej flash na to, abych dožnul toho Tarika, protože když ho dožnu, tak si tam můžu dělat co chci prostě. Když už mě mysne trash. Ale já si pořád říkám, to je zbytečný, když mi se to pak bude hodit, no a potom samozřejmě z toho nemáme kill a tam ještě s tím pojdu, no. To je katastrofální tohleto přemýšlení moje. Tak, přesně takovýhle. Tak, my jsme tady otak, vezmeme si statik, to už se propleskáme na spawnu. Nebo Verča mi tam možná plác. Zakšvachta. A začneme farmit a bude to v pohodě. Tak, vezmeme si i kontrol verdu, aby se docela šikla, možná by to chtělo i myšku, no, sláva, už se nám nahodila zpátky. Tak, kdyby Syndra, again, ok. Už je zase fuč. Jako máme na botu troly, no a fakt vám tu vejnu natočím znova potom, jo, někdy. Možná v blízký době nechci úplně slibovat. Jako známe to, když slibuju nějakého čempa, pak na ně třeba zapomenu nebo tak. Tak to není asi úplně fajn. No a k tomu bučko tady dáme třeba Verče, co já vím. Nebo sobě, to je mi celkem jedno. Chceš ho? Tak si ho teda vezmu. Tak a jdeme se na ně teda podívat. Za chvilku máme ultu, takže nevidím žádný brání v tom, aby jsme ten bot mohli vyfajtit. Ježišmarja. Co tam bude nebo nepůjde? To nebylo úplně fajn, to mohlo být ještě trošku lepší, třeba trošku na zeď. Škat. Bude tady něco? Nějaký kopance? Budou. No, tak to možná nebudou. To bude chtět jít asi po mně. Ne, tak teda se vrátila trošku. Jež už to teda vypadalo, že to bude na mě. Čekal jsem to úplně. Nakonec teda ne. Co na tom jdu? Co tam vyvádějí? Jak nemáme žádný damage, ne? To je strašný, jak máme fakt jenom attack speed. Do toho statik. A tím tak nějak bohužel zatím jako končíme.
Tak takový docela smutný. No co, já potřebujeme, teďka už máme na BF-ku, na boty, no. To už bude v pohodě všechno. Ajajaj. No nevadí, on se to pušne, tak asi nepušne. Já jsem kadám reči, no pěkný. Takže bychom vzali další věž. Jako docela si budu, že tady jako z nějakého křaku vystákne Kamilka, ale doufám, že se to úplně nestane. No budeme se trošku modlit. Protože si mě po to věži vyultí. No tak v pohodě. Tak to bychom viděli ještě na jednu, aspoň teda myslím, aspoň teda já to tak vidím. Tak na jednu asi ne, ale na jednu wave jo. Ach jo. No, tak dobrá, tak si jdem pro BF-ko. Nebo když možná... Tak to ještě tady pomůžeme Lee Sinovi. Doufám, že tam neumřeme teda. Je, tenhle mi tady chytnul dokonce. Pojď, to dáme. Věřím tomu. Tak nedáme. Tak tohle bylo trošku fail, no, OK. Už dává. To nebylo úplně vychytaný. Nebylo to úplně dle mých představ. Ajajajajaj. Pojď hopi. Jako jde o to, jestli nás tady ještě počapou, nebo ne. Tak ne, a tady se nic nestane. Já si snad koupím boty, teďka se mi zase nelíbí, že nemám tak spít, já jsem takovej... Já si moc vymýšlím, asi v téhle minutě si myslím. Zlehka. I když kolik máme. No tak tohle si nenakoupíme úplně to, co bych chtěl. Tak vezmeme boty a pickaxu a... To nám bude bohatě vystačovat teďka. Tomu red buff a zkusíme tam udělat nějaký playe. Když jsem jako viděl, jak to dneska bude vypadat, tak to asi nebude úplně to, co bych měl říkat, že zkusíme nějaký playe, ale pokusíme se o to aspoň. Aspoň bude nějaká zábava třeba. Ale to už jsem... Mario. Co tu dneska dělám? Tak pojďte. A na tom topu, co to tam je? Co to tam máme? Ale kurňa, tady je zase tahle, no to je takový. Kdo z koho? Ajajajaj. No. Teďka jde o to, kolik jich tady je. No to asi bude jedno, když půjdu na ten top. No já jsem jich chtěl jen tak jako ukrást, ne jako stýlnout. Jen to jako pomoct, víte jak. To je přesně to slovo, co jsem hledal. A ne, pušnou ten top aspoň. Když už jsme tady. Tak asi nejdeme. Ale já jsem fakt chtěl. No a to pušnem. Když do toho dáme všichni sílu, tak úplně v pohodě. Co na tom botu ta vejba, je, škoda, že nemám typíčko, no ale už je to jedno. No a dát se jako brát si na vinu týpičko kvůli farmení, to by bylo asi fakt už docela jako špatný, jo, to už by asi přesahovalo všechny meze. Uhoříš? Uhoříš, já už jsem si myslel. Tak, kdybychom se podívali jako až jako takhle, no a tudy má jako to jdu hodně odvážně, jo, ale... Co mi to vůbec popadlo tudy majit, jo? A ještě tady týpíčko. Ty jdeš, chlape. To už nebude úplně úniku. Už asi o to ještě skočí. Ježišmarja. To je jako minule za tu vejnu vlastně. To bylo to video, jak já jsem tam do všeho skákal, tuším. Ježiš, to byla bostuda. Tak proto mě Riot přiřadil na to natáčení takovýmhle jako trollpiku, jo, protože víš, že já bych asi normálně jako neudělal. To je ono. To je přesně... Prostě jsi to nějak tady jako rozjel, jo?
A dobrá. Bylo to teda, musím uznat, docela těsný, ale já se tady z toho vylížu. Dojedu na mid. Nej, co ten tady bude chtít zase. No, tak tohle už úplně asi nedáte. To už bylo moc přehnaný, kurňa, šopa. Ale co, tak jeli máme, tak je to v pohodě. Tak, Infinitu máme za chvilinku, to si ještě ale chvilinku budeme se počkat. Chybilo nám to BF-ko, to je ono, to je to, co nám tam chybilo, to byl ten damage, který jsme potřebovali. No, víme aspoň pro příště, no příště nám bude chybět flash, takže to se zase bude moci umluvat na něco trošku jiného. Snaha byla, ta se cení, já jsem ji viděl, tak... Tak Emrák prostě jenom vyhlukila, jak se přesunula s tím, víc si nemach, ach jo. Takový přesun. Já jsem si zrovna dneska tuším říkal, co by se stalo, kdybych se jako přeflešnul ve chvíli, kdyby mě jako ulkila Kamilka. Teď už to vím, přesune se mnou. Dneska jsem o tom uvažoval, takže možná aspoň vím, jak to vypadá, že se to jako zkoušet vůbec nemusím, je to úplně zbytečný. No, no tak asi blužko nebudeme brát teda, no, když nám to tady pušuje, ale měl jsem na to docela záluz. Teďka nás tady zabije a bude to úplně v pohodě. Jako tak bude nás jít nebo nebude. No to chvilku asi zjistíme, hádám. No bučko, koho máme na midu? No, Anička kolik má? 4-3-4, Anička se nekouká, je, tak je to v pohodě. A bučko tady není, tak to není v pohodě. To není v pohodě, to mi zase kazí všechny moje plány. A zase dá dělat, no. Ale tu Syndru tam vidím, takže na to bychom se možná mohli podívat. Přece on ta bude chtít defovat bot, a jestli ta bude chtít defovat bot, tak to znamená... Když ji tady zabijem, tak máme inhač, co? Počítám správně. Tak, to máme. No, myslel jsem si teda, že se tam trošku zdrží, takže jako z tohohle inhač asi úplně nebude. Ale snaha byla. To jste viděli. No tak vezmu aspoň půlku věžené, co? Tu půlku říkám, že vezmu. To nebude půlka, to bude celé. Tak to je fajn. Já aspoň k něčemu nám tady ten přesun byl. Nebudu úplně k ničemu. Moment, já tady umlátím otok. Jsem mohl mít víc asistů, kdybych se líp trefil. Nebo kdybych líp zaměřil. No, tohle asi úplně nebudeme tady provokovat. A tady jenom ještě takhle ťuknu jednu ťavku. A zmiznem tady otať. I když tu redku, že bych vzal a potom ještě kdyby nás šli hantit, takže bychom si i s tím redkem a s ultinou zase otočili. Tak nevím, jestli to bude úplně zapotřebí, protože koukám, že naši tam jako docela jako jedou. Takže uvidíme. Uvidíme. Já se tady každopádně připravím, semka si dáme Verdu. Třeba jestli to budou pushovat, to asi ne, no ale tak. Ale a že by a to půjdou. To půjdou. No jo, máme to, dobrá. No tak je to normální. Tolik lidí tady uteče s tak malou hápkama, no to je fakt, to je. Neuteče, že by? No to ne. No, tak, máme to, aspoň. Bylo to teda těsný, bylo to hodně těsný teďka. Ale přežili jsme. To se cení. No jako musím, že to nebylo úplně jako nejakčnější. Čekal jsem, že s těma dvouma exhaustama jako se nedostaneme ani na kill, ani na věž, ani prostě na nic, a že přijde jenom Kamilka, která jim to tam pobejí bisití nebo něco takového, a že to pak jako půjde hodně silně z kopce. Nevím, no. Každopádně, jelikož to video vidíte, jako jelikož aspoň to byla 20 minutovka, nebylo to jako ještě nic pod to, ještě se možná docela snažili, takže teda to se dá dělat. Prostě ne, vždycky to vyjde tak, abyste měli proti sobě tým, který byste úplně chtěli. Každopádně, děkuji vám, že jsme zhráli, vám už dám honory, sorry, vám děkuji, že jste na to video podívali, doufám, že se vám líbilo, pokud se vám líbilo, tak tam hoďte like a... No,
Napište mi tam, co si myslíte o tom, když točím takovouhle hru, jestli jako mám vydávat, nebo jestli radši třeba si objedete bez videa, třeba i kdyby to byla jiná možnost natočit video, tak jestli se objedete radši bez videa, nebo jestli chcete i jako takovouhle hru, když je tam jako v uvozovkách nějaký trollpick, nebo jestli takovýho, respektive bez uvozovek. Takže pár se mějte, taky čus čus.